Čaute lidi, vítá vás Rod a u dnešního videjka jsem si připravil obnovit zase, no, jedno video, které, jak už víte, teď dělám projekt, což nahrám všechny stejné videa, jako byly na mém minulém kanále, tak vy to možná nevíte, ale měl jsem tam taky video, kde jsem dohrál celý Geometrie školem světa, ale to jsem smazal už sám, nebo mi to smazal YouTube, nevím, takže dneska si prostě zahrajeme Geometrie školem světa. Prostě celý kolem světa, jo, takže teda tak. Takže první level by měl být chill. Takže doufám, že bude chill. OK. Jinak lidi v... Teda, nevím, proč jsem řekl filmistovi. Takže nevím, proč jsem to řekl a nevím, proč jsem řekl, takže tady v tomto videu ještě nevidíte žádné intro, ale v příštím videu vám ukážu hry internet. Ale v příštím videu vám ukážu grafiku mého kanálu, což video bude o tohle video bude trochu mimo projekt. Ano, budou vycházet i některé videa mimo projekt teďka a to video bude prostě o tom, že tam vám představím grafiku mého kanálu, profilovka, banner, potom intro a outro, takže teda tak. Beast mode. Jo, tohle si ještě hodně dobře pamatuju, ok. Budeme se soustředit. Ne, no, dobře, tak tohle je takový noobácký level a my už jsme se rozsekírovali poprvé, na druhém levelu, takže to je bezva. Někteří si říkáte sice, Rote, měl bys držet hubu a soustředit se, jak se to stalo teď, ale prostě ne, když se díváte na nějakého youtubera a hraje nějakou hru a prostě sticha, tak asi vás to moc nebaví dělat se na samotnou hru. Jo, chápu to třeba u Fortnite youtuberů, kde prostě musíte být sticha. A, nebo nemusíte být sticha, ale prostě jsou sticha youtubeři, že se soustředí prostě na tu hru, protože hrát Fortnite a zároveň do toho něco říkat, to je fakt jakože hardcore a ještě přitom dát vin, jo? Takže dobře, už jsme to konečně překonali tady, takže pohoda. Triple spike, tak to jsem se bál, že... Víte co lidi, ale možná by bylo dobré na chvíli být ticho, takže já teď na chvíli zavřu tu hubu. No, dobře, tak to jsem nezavřela na chvíli, ale okay. Zavřel jsem to asi tak na 3 sekundy, možná 4. Lepšt. OK. Teď už se budu modlit, abych to dal, prosím, triple spike, yes. Dobře, a kde jsme? Tady u toho jsme se zabili, dobré, pohoda. Yes, máme to. Jsme u konce, neboli na konci. Impressive. OK. Jdeme na level číslo 3. Jinak lidi, proč se ještě ptáte? Třeba někteří jste prostě aj zhlédli už to video o tu informačku o mém projektu, ale někteří si furt říkáte, a proč to jako chceš dělat, to je úplná kravina, jo? Ten můj kanál jsem... Ten Yellow Falcon vedl od roku 2018 do poloviny roku 2019. Pak jsem už o něho přišel, protože jsem zapomněl prostě to heslo od mailu, takže teda tak a já vám řeknu, proč prostě ten projekt dělám, protože v tom roce 2018 a polovině 2019 jsem zažil tolik prostě bezva zážitků z mého života, že to prostě si nedokážete představit. Řekl bych, že rok 2018 a 2019, to asi 2019 celý ne, ale spíš rok 2018 byl jeden z mých nejlepších let v životě, ale nemůžu to soudit, protože jsem na světě, jak to, že tady reklama, když mám vyplý internet, ale to nemůžu soudit prostě, protože jsem na světě teprve 13 let, takže třeba budou ještě lepší roky v mém životě, ale uvidíme. Jo, já jsem to ještě nedal. OK.
Doufám, že tenhle gameplay nebude mít 25 minut, protože jestli si dobře pamatuju, tak minulý gameplay z Geometry Dash World, který vyšel v roce 2018, nějak tak ke konci, nějak v tuhle dobu, ale v roce 2018, tak ten gameplay vyšel a prostě měl 15 minut, takže OK. Jo, jinak pořád, já jsem vám pořád neodpověděl, proč to teda dělám. No dělám to proto, jak jsem zažil prostě hodně zážitku a tak, co byl libový rok 2018. Tak prostě ten rok byl bezva a právě protože byl bezva, jeden z mých nejlepších zatím v životě, který jsem zatím, nevím, jak to mám popsat, který jsem zatím odžil, tak prostě chci si na to udělat nějakou památku na ten rok, když už nemám aspoň přístup k tomu kanálu, tak chci si na ten rok udělat nějakou památku, tak jsem se rozhodl, že památka bude taková, že prostě udělám úplně všechny stejné videa na tenhle kanál, jaké byly tam na tom kanále. Teď mě to trochu zmátlo, ale OK. Jinak teďka vydal jsem teďka máme to. Teďka jsem vydal tři ty moje Best Trap Music Jeden Mix by Alien Trap. Tak teď jsem vydal už ty tři a ještě teďka mi zbývá. Ještě jsem se tam díval, jak je na tom kanále Falcom gameplay ze hry Truescape. Tak ten gameplay jsem vydal 2.12., což je za necelý týden, takže mi to tak bezva vyjde, že já ten gameplay z Truescape natočím, dám tam úplně stejnou hudbu, což je Make Me Fate od Vanika a Kafle. Takže prostě dám tam, takže až ten gameplay prostě natočím, tak to vydám aj stejný den, no to je takové ještě, řekl bych, aj takové pro mě lepší a dává mi to lepší pocit, že to je prostě, vyvolává to ve mně ještě lepší vzpomínky. A jinak další věc, co vy asi ještě nevíte, je ta, že jsem na tom kanále, kromě těchto videí, které tam mám a Geometry Dash gameplay, měl hodně dalších, ale to už všechny se nemůžu pamatovat. Ale pamatuju si, že jedno z těch videí bylo můj den, což jsem prostě vždycky, než jsem šel ráno do školy, tak jsem řekl, čau lidi, tohle bude můj den #1, a myslím, že jsem měl tam asi můj den #7, asi 7 videí z mých 7 dní nějakých různých z celého roku to bylo a teda tak. A to natočím taky, určitě budu točit prostě můj den, nějaké vlogy prostě, ale nehodlám si založovat druhý kanál, kde budu natáčet vlogy prostě. Na tento kanál bude vycházet úplně všechno, jo, takže já tak. Jinak ještě mě teda, abych dokončil projekt, čeká udělat myslím, že Garena Free Fire Citronová Challenge, nebo ne, Citronová Free Fire Challenge se to jmenuje. Akorát, že tam neovlivním prostě, jestli vyhraju nebo prohraju, takže když prohraju, tak tam uvidíte prostě, jak jim ten citron, a když vyhraju, tak ne, tak to nebudu jíst, ale na minulém kanále jsem prostě vyhrál a nemusel jsem ten citron jíst, ale tady to je prostě, když vyhraju, tak nebudu, a když vyhraju, tak ho budu muset jíst, takže to je prostě, chápete mě. Jinak mě potom ještě čeká točit ten videoklip jakože na písničku Lit od Steve Aokiho, nevím jak se to čte. Na tu písničku Lit, teda ještě od Yellow Claw, tam ještě v tom je. Ale teda tak, a potom mě ještě jsem měl na tom kanále
jestli si dobře pamatuju, tak jsem tam měl speciál za 50 odběratelů, kde jsem skákal parkour, ale ten jsem si myslím, že smazal a nebyl do soukromých videí. Já budu spomenout cíle. Ale nevadí. Ten speciál, když dosáhneme, tak ho udělám, ale pozor, když dosáhneme ne 50 odběratelů, ale když dostáhneme stovky odběratelů, protože byla jiná doba, teď je zase jiná doba, takže jiný počet odběratelů, jo? OK. Jo, jinak ten silvestrovský speciál určitě vyjde, na tenhle kanál 100% vyjde silvestrovský speciál, protože jak jsem říkal už v té informačce, tak silvestrovské... Tak silvestrovské speciály jsou jedny z mojich nejoblíbenějších videí na prostě... to mě baví asi nejvíc točit ze všech druhů videí. Já tak. A já už se teď budu soustředit a do konce tohoto kola budu sticha. Já to snad nikdy neudělám. Sakra. Prosím, prosím, může to, ať se mi to už povede. Tenhle level je zrovna z těch lehčích levelů a já mám problém s tím ho dát. Takže řekl bych, že to kvůli tomu prostě mletí, takže už budu sticha. Oh yes, konečně. Děkuju bohu, že jsem to konečně dal. No dobře. Jo, a ještě jak bude silvestrovský speciál, jak budu točit na Silvestra logicky, nebudu ho točit dřív, než jsem byl, tak to bude silvestrovský speciál, normálně silvestrovský speciál hashtag 2, protože ten jeden jsem točil v roce 2018 a to je ten, co je na tom kanále. Takže dá se říct, že jsem jeden rok trošičku vynechal. No prostě jeden rok jsem vynechal, ale to vůbec nevadí, takže bude to silvestrovský speciál hashtag 2. Teda bude to v podstatě to samé, ukážu tam tři hry na mobil. Nevím, jestli ty samé, možná tam ukážu nějaké jiné, aby to byl pravý silvestrovský speciál, aby tam nebylo všechno samé jak v tom minulém kanále. Takže. Ukážu tam tři hry na mobil, potom půjdeme na náš slavný skatepark, na kterém jsem byl v tom videu. A teda naskáču tam nějaké bombičky. XD, okay. A potom vám ukážu, jako co budeme odpalovat, což jsem v tom minulém silvestrovském speciálu neudělal, nevím proč. A teď to udělám a potom už budeme odpalovat. A ještě vám popřeju do nového roka, šťastný nový rok prostě. Výborně! Tenhle level byl docela pohodaj s mluvením, ale máme tady poslední levílek. Už natáčím lidí, kolik natáčím? 22 minut. To je trochu problém, že natáčím 22 minut, ale sakra. Ale já se budu pokusit to zestříhat nějak do takové formy, aby to mělo 15 minut jako před dvouma rokama. Protože prostě předtím to mělo 15 minut taky. Jo lidi, ještě bych vám chtěl oznámit, že, že na tomhle kanále, že... Lidi, jestli si říkáte, že dneska jsem úplně nějaký zakoktaný a neumím mluvit, tak jo, dneska prostě mluvím úplně nějak divně. OK. Jinak, jak teď dělám ten projekt, že dělám ty všechny videa, tak mezi tím budou vycházet prostě i nějaké videa mimo ten projekt, jo. Prostě, které budou jenom tak mě napadnou na kanál, nemůžou vycházet celou dobu jenom prostě videa až do konce toho projektu, ale vydám tady všechny videa, co byly v tom projektu, ale prostě jenom budou tady vycházet i nějaké vedlejší videa, které prostě on má mě napadnou natočit, takže to je tak, jo. Bude to, to je ta raketka, to je ta debilní raketka. Jestli krávo, tak to jsme dobře dali. Já jsem třeba čekal, že tenhle level budu dělat na 100. Dobře, video má 24 minut a já to budu muset zestříhat do 15 minut, jako to bylo minule.
Protože minule to taky mělo 15 minut. Jo, jak mám na kanále tato, tu parodii na ten videoklip na to skákání a potom ještě parkour, což je moje první video, tak to natočím v létě. Takže tenhle projekt bude trochu dlouhý a jo, ještě tam natočím aj ten. Aj ten Ballet for Noob versus Pro a budou tady vycházet Viny, což jsou takové krátké prostě vtípky ze života a to vycházelo na ten kanál a ty jsem si všechny hodil do soukromých. Takže lidi, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, jestli ano, zanechte like, jestli ne, tak dislike, to samozřejmě logicky od toho ten dislike je, abyste ho mohli dát taky. A teda tak, takže pro další videjko se mějte dobře, dejte lajčík, odběr, sdílejte tohle videjko a zdarec.